Že by si rovnou holky uvedli své vlastní číslo, které bude následovat. Ahoj. Dobrý den. No takhle úplně. Ahoj. Ahoj, dobře. Úplně uvolněně, pohoda, oni jsou strašně hodní tady lidi, vole, jak se smějou všichni, fajní jsou, sranda s něma je. Tak jak byste to uvedli, to vaše číslo? Předávám vám mikrofon a je to jenom vaše. My bychom chtěli říct, že jsme z tanečního klubu Joye. No a mohli bychom vám dát takovou malou otázku. Jak se jmenuje naše skupina? A je. Jak se jmenuje vaše skupina, jako skupina, nebo jako sestava, jak se jmenuje? Sestava. Tahle sestava, jak se jmenuje, tady tohleto číslo, které uvidíme, jo? Tohle je otázka. Já to tady mám napsáno. Já asi nemůžu soutěžit, že? Ne. Tak takhle, koho chcete vybrat? Pojďte si vybrat, diváky, kdo se vám líbí. Co? Nevím. No, výběr je velký, neříkej, že nikdo. Tak asi tam, ta holčička. Tam ta holčička, jo? Tak prosím tě, jak se jmenuješ, slečno? Verčo, tak jak si typuješ, že se jmenuje číslo tady našich holek? Podle kostýmu třeba to úplně neuhodneš, ale... Zkus tak typnout, jak by se to mohlo jmenovat to číslo? No, holčička neví, co dál? A zvolte někoho v první řadě nejlépe. Tady. Tady paní, jo? Tak dobrý den, paní, co myslíte? Dobrý den, nechám se podat, fakt nevím. Tak musíte dát nějakou nápovědu. Je to skupina holek. Skupina holek. Takhle, první jméno, první slovo je ikonický anglicky. Umíte anglicky? Ikonický je, řekne se iconic, ano, přesně tak. A to druhé jméno, můžeme říct, že to je třeba, když je něco pálivého, tak si řekne taky podobně jako nahoře, to víme, paní se hlásí. Jo, vy máváte, aha. A paní? A konečně někdo. Tak je to Iconic Spice, no tady to víme, tak vidíš tady uhodla v druhé řadě paní, tak my gratulujeme. Získáváte skvělý pocit, nebo máte nějakou cenu? Ne. Ne, tak zatancujete jí hezky, ne, že jo? Ano. To může být odměna. Tak holky, zaměřte za ostatními kolegyněmi.